lyžaři, dneska lyžujeme ve slovenském ski areálu Jasná, odkud vám chceme přinést jednu zásadní informaci, a to tu, že je tady sníh. Sníh tady mají od zhora až dolů, a to prakticky na všech sjezdovkách, protože momentálně je v provozu 31 sjezdovek z celkového počtu 35. Takže mluvíme takřka o plném provozu areálu. V těchto teplejších dnech má sníh samozřejmě tendenci měknout o něco dřív, takže pro ještě lepší lyžařské podmínky doporučujeme zarezervovat si ranní fresh track. To znamená, že lyžujete v areálu ještě před oficiální otvíračkou a sjezdovky máte tak prakticky sami pro sebe. Fresh track začíná už v 7:15 a v ceně máte i bohatou snídaní v restauraci Rotunda na vrcholu kopku. Jasné jsou v provoze i další atrakce, jako je například snowpark s několika skoky a crossovou tratí, dále obří slalom a také dětský lyžařský park pro ty nejmenší prcky. Mimochodem Jasné se tady přezdívá také slovenský ledovec, a to z toho důvodu, že sezónu začíná už začátkem prosince a plánuje ji až do přelomu dubna a května. Jak je tohle možné v téhle divoké zimě? Na to jsme se zeptali přímo ředitele ski areálu Jirky Trumpeše. Jirko, jak je možné, že některé české a slovenské ski areály už ukončily sezonu a Jasná má prakticky 100% provoz? Tak je to především tím, že máme vlastně unikátní polohu, lyžuje se až do 2000 metrů nad mořem a díky tomu máme vlastně víceméně celé středisko v provozu. Kromě toho máme velmi silný zasněžovací systém technický, který jsme na maximum využili právě v listopadu, kdy jsme připravili celé středisko, které vlastně od začátku prosince jezdí celé. Všechny naše rolovy mají systém SnowSat, díky tomu víme, kolik přesně sněhu se nachází na sjezdovkách, a momentálně máme v těch vyšších polohách někde až přes 5 metrů sněhu, na dojezdech je asi půl metru a vidíme, že příští týden má přijít ochlazení, dokonce přírodní sněžení, a my ty mrazy využijeme na technické dosněžení. A dokdy plánujete tak zhruba sezónu? Tak minulé tři sezony končily až v půlce května, pokud se zadaří, tak plánujeme opět to zopakovat. Když je takhle trošku mokřejší sníh a ty teploty jsou vyšší, upravuje se to dobře rolbou? Máte Manchester každý den? Tak ta úprava je náročnější, ale upravujeme každý den všechny sjezdovky, takže ráno je Manchester všude. Když je teplejší počasí, tak doporučujeme lyžovat spíš ráno dopoledne a odpoledne si užít třeba něco dobrýho k snědku nebo k pití. Tak jo, já Jirkovi děkuju, a takže dopoledne lyžovačka a odpoledne si zajděte na apresky do Crystal Baru, anebo si můžete dát relax v hotelu 3 studničky, tady si můžete odpočinout ve vířivce, v sauně a nebo klidně i na pokojíčku. Andrea Drengubáková, redakce Snow.